rozprává na čerstvě opečeném pečivu. Určitě. Největší sílu, kterou ještě znásobíme svatojánskými ohni, a celá noc se tak stává velice tajemnou. Bylinky této noci utažené dvojnásobnou sílu mají a duše zemřelých nekřtěňátek vloudí po lesích a bažinách. Bosorky, divoženky a lesní ženky vábí mládence, aby jej k smrti utancovali. Potom se hrálo v letní jídelně. Je tam klavír a může tam hrát hudba. Jenže on netuší, že její osvícenost, to je naše paní matka, tak poroučela podávat večeři právě tam. Nějaký kostým vaše osvícenosti. Jaký kostým? To si myslíte, že pro muže mého postavení a v mém věku se hodí, abych tady běhal po zámeckém parku jako kašpar, jako ti ostatní dneska? To se přece vůbec nehodí. Pokud si ale dobře pamatuji, dříve jste se takovým kratochvíli vůbec nebránil. Jo, jak dříve. Vy myslíte ty hříchy našeho mládí, když jsem ještě studoval ve Vídni, tam jste mě doprovádal. Můžete jít za mnou. A pánstvo samozřejmě také zbudu své pracovny. Oh, má lady, ráda vidí malé lady. Vždycky se to tak jako krásně tady jako nadechne. Jsou tady jenom starý. Ale abych nezapomněla, drahá přítelkyně, váš kostým je hotov. Ano, těším. Pánstvo, tak já vás zvu, já mám nový kostým. Vy ne, drahý, tady zůstanete. Běžte se připravit na tu romantickou noc.